Dobrý den, přátelé, milí kolegové. Velmi si vážím toho, že jsem byl pozván dnes na toto vaše jednání a že mám příležitost k vám promluvit. Já toho mimořádně výjimečně nevyužiji ke čtyřhodinové přednášce, ale jenom k jedné jednoduché myšlence, která pro vás určitě není nová, ale myslím, že stojí za to ji v každou chvíli připomínat. Ale ještě než tak učiním, tak bych vás všechny chtěl velmi srdečně pozdravit a popřát úspěch vašemu jednání, ale nejen jemu, nejen dnešnímu vašemu jednání, ale vůbec vašemu fungování na české politické scéně ve všem příštím, co tuto politickou scénu čeká. A jednoduché to nebude. Pro mne osobně Strana svobodných je v podstatě jediným motivem, abych ještě zvedl zadek ze židle a šel k volbám. Podobně jako vy, mě naplňuje smutkem a zoufalstvím stav politické scény a nabídka. A to nejenom u nás. Něco podobného má k dispozici ve svém menu i běžný průměrný evropský volič. Možná nejen evropský. A proto strana, která hájí ideály a hodnoty, které hájíte vy, je nezastupitelná, nenahraditelná. Je to jediná pozitivní naděje, která dává člověku vůbec aspoň záblesk lepší nálady, že má smysl fungovat nějak v tom prostoru, kterému říkáme veřejný život. Pro mě osobně Strana svobodných reprezentuje přesně ty hodnoty a ideály, kterým věřím já a pro které se snažím občas něco dělat. A proto bych chtěl moc poděkovat za tu zprávu, kterou jsem teď slyšel o vašich primárních volbách. Já moc děkuji za tuto podporu. Pro mě je to další důkaz toho, že zřejmě opravdu asi Strana svobodných bude strana, která chce prezentovat a hájit hodnoty, kterým věřím i já. A za druhé je to pro mě veliké povzbuzení a signál, že i zřejmě já ve svém veřejném životě a ve svém působení hájím ideály a hodnoty, kterým věříte vy a pro které jste ochotni a schopni se veřejně angažovat a působit ve vaší straně. A teď přijde ta jednoduchá jedna myšlenka. Právě v souvislosti s frekventováním mého jména jako možného potenciálního kandidáta Strany svobodných do prezidentských voleb, jsem si přečetl v mnoha médiích, a vy určitě také, takové krátké, zjednodušené označení o nálepkování Strany svobodných. Ano, novináři ve své velké části, a já vím, o čem mluvím, novinařinu jsem vystudoval, novinařinou jsem se nějakou dobu i živil a mezi novináři mám mnoho známých. Novináři jsou z velké části hloupí a líní. A nedovedou často nic jiného, než opisovat jeden od druhého některá základní kliše. A tak opisovali. A tak jsem se dozvěděl v souvislosti s úvahami o případné možné podpoře Strany svobodných
mé kandidatuře, tak jsem si přečetl, že Strana svobodných, aby to těm čtenářům bylo jasné, je strana, která je proti evropské integraci. Od toho konec tečka. Já vůbec neříkám, že to není pravda. Ona je to pravda. Ale upřímně řečeno, jak se cítíte s nálepkou, že vaší hlavní charakteristikou je být proti něčemu a mít pověst zlobivého kverulujícího dítěte? A to už není dílo líných a hloupých novinářů. To je dílo těch manipulátorů veřejným míněním, kteří chtějí, abyste tuto nálepku měli. Primárně prezentovat Stranu svobodných jako stranu, která je proti něčemu. Ale tak to přece není. Strana svobodných, a proto je mým favoritem na české politické scéně a proto jsem jejím voličem a příznivcem, je přece hlavně proto, že Strana svobodných je pro něco. Je pro svobodu člověka. Je pro ideály a hodnoty, které svobodu člověka chtějí chránit a bránit proti různým etatismům. A to, že Strana svobodných je také proti něčemu, například proti některým trendům evropské integrace, je právě proto, že tyto trendy, to oni jsou proti. Oni jsou proti člověku. Oni jsou proti svobodě člověka. Protože oni jsou majitelé představ a ideologií, podle kterých je jasné, jak má vypadat dobro pro každého z nás. A v takovém světě je svoboda zbytečná, dokonce kontraproduktivní, že by každý chtěl jít směrem, který se mu zlíbí. Ale to oni přece dobře vědí, kudy, kam a pro co je třeba jít. To oni jsou proti. Strana svobodných je primárně pro. Pro svobodný život každého jednotlivce. Že z toho plyne, že je nutně proti všem zlům a násilím, které tuto svobodu omezují, to je pravda, ale je to až důsledek. U toho přece politika svobodných nezačíná, to je projevem. Pro mnohé novináře je to hrozně složitá úvaha. Věřím. Pro manipulátory veřejným míněním je to úvaha nebezpečná. Ale já jsem přesvědčen o tom, že Strana svobodných disponuje intelektuálním potenciálem takovým, aby přesvědčila českou veřejnost, že je především pro člověka a jeho svobodu. A to je cesta k politickému úspěchu a k mnohem většímu vlivu na české politické scéně. A to je věc, které já chci podle svých možností co nejvíce pomoci. Děkuji pěkně.